Sebloš. Ale jíťo. Seš Sebloš, nezvanej na mě. Ty? Ty. Konotace té moderní doby. My jsme jako Niral Dallas, my to nemáme nahrát. My to nenahráváme do tři. To je přirozené. Ano. A co? Takhle prostě žijeme. Přirozená jste na čtyři po páté. No, vůbec nemáme klap. Nemáme klap. Klap. Ty jeden hajzle, celou dobu jsi to na mě hrál. Co to je zase z těch vašich vtipů? Co to má být? Cože? Na pohledu, že to mě přesvědčovat, že víš, o čem mluvím. Cože? No, považuji, že to mě přesvědčovat, že nevíš, o čem mluvím. Kamarádka mi to před chvilkou ukázala. No. Ale vy jste říkáš dobře. Já vím, já se začala smát. Ale jako říkáš to v pohodě. Jo, jo. Jo? Ještě jednou. Zkus se představit nějaké umírající děti, koncentrační tázor. To je to zabila. Já už prostě čekám, kdy to... Dobré, ne. Já už se fakt nesmá, takže... Až rozcuchanej cuchy. Dobrý, dobrý, a ti klidně rozcuchaná, byť jo? Ona byla celá šílená, utíkala z vedlejšího bytu. Jo, přesně. Přes celé město utíkala. Mně se to utíkala. Z Brna přišla. Seš teplej. Ale Jiťo. To smáhej na mě. To je dobré kino. Pomsta je sladká. Ty. Ty. Viděl jsi, kolik máme lajků? No právě jsem se díval, ale to je úplně šílené, že? Právě. Já to nemůžu uvěřit. Taková lavina se tak pomalu zkouští. A... No právě. Ne. No dokonce nás psal na jednotlivou portálu, tak? Vážně? Mhm. To jo. Super. My taky budeme slavnější než Vondráčkové. To už asi jsme rádi. To doufám, ale... Kalinka to už je přežitá. Ty máš to, ale máš mi, co to byl. Cože? Co to je? To bude Helenku. Rok. Ale ne. Počkej, ještě další, ale ta je taková, no. Ta růžová. Je to ta růžová. Víš, že jen růžová to může být. Du, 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 du. Výhodnější pak prodávat ten věc, to předáno hodně. Já předělám tady tohle, co jsem. Mně se to tak líbí. Bla, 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 bla. Ale do nosu trošku mu to dejte. Do nosu? No, jakože mu nějak to... To musíme jako natočit na pokraj, víš, já si nemůžu to vyplávat. Zkusí. No, jsem taky, že to stačí. Takže mě to ukáž prostě. Ježišmarja, já mám tady, že to ukázala, to tak ale... Vladimír Slavík, předehraješ nám celý díl. Ale neříkej mě jak, jo? Konkrétně.
Počkej, tak jak máš takhle tu kuku? OK. Tak... No, a jak to ukážu tady z toho pohledu té kamery, no? Ježišmarja! Hele, já jsem ráda. Smát, ale já nejsem žádná herečka. To nikdo znal, ale... Ano, takový to. Jeden amatér, druhý se neumí hrát. Výborná kombinace. Ano, vidíš to? Tohle tam je. Takhle mu to stáhneš. Chytneš se za hlavu. A hodíš ho modrušku. Jo, tak se. A padal.